Dobrý den, já jsem Honza Rybář, tohle je Canon R6 Mark II a jak vidíte, hustě sněží, což je ideální den na to začít testovat, co umí a jak fotí. A pojďme rovnou na to detekci zvířat. Máme zapnutou snímání 40 snímků za vteřinu taky, tedy je možné vypustit IVY do terénu a sledovat jí. A vidíte, že na těchto pár obrázcích přímo z útrop foťáku je vidět to pro mě opravdu zásadní. Canon R6 Mark II perfektně ostří a zároveň nám nabízí fantastickou rychlost snímání, jak je vidět na téhle sekvenci. No a pro jistotu ještě ví trošku vytáhneme v Lightroomu a když jí pohledneme do očí, tak je myslím vidět to podstatné. Tenhle foťák prostě opravdu umí skvěle ostřit a rychle snímat. Pojďme na začátku si jen říct, co nás v tomhle videu čeká, abyste případně mohli přeskakovat na začátku. Si ještě zopakujeme ty opravdu podstatné technické věci kolem ostření a rychlého snímání. Představíme se také funkci Raw Burst, která se bude opravdu hodně hodit. V další části si ukážeme něco obecně o ovládání tohohle foťáku a v poslední části projdeme několik desítek ukázkových fotek, abyste tušili, jak tenhle foťák fotí. Canon R6 Mark II nám definují vlastně tři zásadní věci. to první rychlost, už jsem zmínil, že ta rychlost snímání může být až 40 snímků za vteřinu, tedy v JPEGu. Dále je to nový snímáč, který má v určité první generaci více pixelů a prostě samozřejmě je vyladěnější a obecně lepší. A třetí věcí je právě funkční a upgradeovaný systém autofokusu. Tou úplně zásadní věcí je rychlost. Znovu se na to pojďme podívat tady na tom příkladu řídící se tramvaje. Pro vaše informaci, tohle, co tady vidíte, je 96 obrázků, čili opravdu to jedno cvaknutí zhruba dvou, 3 vteřin nám nabízí takovýhle výkon, takovouhle obrovskou mírně nekonečnou sekvenci. A samozřejmě po celou dobu nám ostrost hlídá systém autofokusu. Mě samotného možná ještě víc baví, zkoumat a testovat, jak to obé můžeme nakombinovat. Tady máme ještě jednou psa jménem Ivy a opět to úžasné ostření. Tady mám zaostřeno na oči, respektive foťák si je hlídá a bez ohledu na to, co tenhle ten mimořádně živý, až tedy spíš řekněme divoký pes dělá, tak ten foták je schopen ho zaostřit a pohlídat. Tady jenom poznámka to, že na tomhle náhledu té to rozmazané je jaksi věc náhledu několik fotky vidíte, že to je focené tisícinou vteřiny a ten obrázek by samozřejmě byl ostrý jak břitva. A ještě jednou sekvence přímo z foťáku psa, který se nám říkí v ústrety a vypadá prostě báječně. Tedy, Tohle opět, kdybyste teď už vše vzdali a řekli vím toho raz, tak v tomhle okamžiku je to možné, prostě ta rychlost a pohodlnost ovládání je opravdu to, co tenhle foťák dělá velmi zajímavou variantou i pro poměrně ambiciózní fotografy. Pokud ještě nemáte dost psů, tady je ještě poněkud kuriozní záběr přímo z nitra fotáku a ukázka toho, jak i bílý pes na bílém sněhu může být lapen těmi automatickými ostřícími body, které pečlivě sledují jeho oči. A pokud byste snad chtěli ještě jeden extrémnější příklad, tak tady jedna ukázka z při hraní kuželek. Vidíte, já jsem schopen dát tomu fočáku pokyn, aby upřel svoji pozornost, aby zamkl určitý objekt, tady v tom případě tedy tu kouli, potom zaostřím a potom jsem takto schopen sledovat tu kouli v letu až někam do cíle. Další důležitou funkci je takzvaný raw burst, neboli do češtiny přiložený jako režim raw série. Zkrátka, místo abychom vytvořili při focení něčeho složitého, tak jako obvykle, obrovský nekonečný seznam desítek bastovek kravů, tak tenhle ten režim nám dovolí zaznamenat vše do jednoho souboru a z něj pak takhle v poklidu vybrat přesně jen tu jednu jedinou věc a uložit si buď to jako rav, nebo jako JPEG, pokud byste chtěli. Plus je tam ještě hezká funkce takzvaného předsnímání, že ten foťák zaznamenává záznam ještě předtím, než já zmáčku spoušť. To jsou tady všechny ty záběry před tou šipkou. Opět velmi důležité při lovu zvěře, tak jako tady. A teď si pojďme říct v pár větách to, co je dobré vědět o tom, jak se tenhle foták ovládá. Opravdu zásadní roli hraje šikovné rozmístění rollerů. Ten trošku netypický roller je tady ten nahoře a přes ten se v tom nastavení, které já tady mám, ovládá ISO. A to je trošku nečekané, ale vlastně hodně šikovné, protože se všecko to klíčové dá nastavit opravdu blesku rychle. To znamená, já přinastavím ISO, pak nějakými dalšími rollery mohu tady třeba nastavovat konkrétně clonu a samozřejmě ten zadní roller nám slouží, což by se nám tady v tom uhodilo k ovládání korekce expozice. Dalším klíčovým prvkem je tlačítko MFN, přes které se takhle dotykem otevírají tady ty rychlo nabídky. A zase je to velmi návykové protože když si zvyknete na to, že prostě tady takhle udeříte do něčeho, přepne se vám to a vy pak zase pohodlně nějakým rollerem otáčíte tam či zpátky, tak je to určitě varianta, která je šikovná, která se hodí. Tady to můžeme třeba ukázat na blesku rychlém nastavení toho, jak se předělá vyvážení bílé. Opět v tomhle sněhu by se to mohlo docela hodit. No a samozřejmě nás hodně bude zajímat ovládání ostření. A ostření se zazdá ovládat, tak byste čekali mnoha způsoby. Pochopitelně jedním z těch způsobů by bylo to nastavení toho základního ostření přes tuhle, tohleto klikací tlačítko, kde já takhle mohu zvolit přesně to, co chci. To znamená, jestli chci servo nebo one shot a případně tady dál systém ostřících bodů. Stejně tak to ale funguje, když já bych teď se tady dotkl toho tlačítka bodů ostřících, takhle v tom pravém rohu a na jeden dotek to aktivuji a opět tentokrát přes to tlačítko M Fono mohu takhle velmi rychle přepínat. Asi je zbytečné, abychom si tady ukazovali, co všechno se dá měnit v tomhle tradičním menu a tady jenom takhle jeden rychlý pohled na klíčové menu v hledáčku, přes které jsme schopni nastavit parametry a opět opakuji, velmi rychle přinutit foťák, aby se choval přesně tak, jak si to přejeme. A v téhle části se pojďme podívat na tu zdánlivě banální otázku, jak tenhle fočák fotí. Já jsem se s ním vydal tak jako tradičně do centra Prahy, abych vyzkoušel, co dokáže, jaký z něj budu mít pocit. Připomínám tedy je prosinec, což není úplně to nejideálnější počasí, ale jak sami zahlédnete z těchto ukázkových fotek, ty výsledky jsou prostě solidní a nový snímač nám nabídne opravdu tu špičkovou kvalitu, jakou bychom u stroje téhle kategorie čekali. U téhle fotky je možná ještě důležitá poznámka, celá tahle recenze, všechny tyhle ty fotky, které tady vidíte, jsou jednak neupravené a druhá jsou foceny jen a pouze jedním jediným objektivem a to Canonem RF2405 se světelností 4. Proč to říkám zrovna tady, je, že občas u těchto těch univerzálních zoomů mohou být nějaké pochybnosti o tom, jak dobrý či špatný to je stroj, nicméně tady vidíme, že ta ostrost je velmi dobrá a v šikovných rukách opravdu může fungovat jako to, jak je nadefinován, tedy jako velmi rozumný a šikovný univerzální objektiv. Blíží se Vánoce, tak pár vánočních motivů, ale možná pojďme raději zpátky do Prahy, abychom takhle ještě prolistovali pár ukázkových fotek a abyste mohli možno zahlédnout, co byste případně měli od tohohle toho foťáku čekat, kdybyste si ho koupili. Jak jsem zmiňoval, já jsem s ním byl opravdu velmi spokojený, jak jsem řekl, nejvíc mě fascinovala ta schopnost Ostření. Ale i pro takovéto klasické rodinné a cestovatelské focení je tohle opravdu velmi dobrá varianta. Tady, když vidíte letící ptactvo, tak mi to nedá, abych sem dal takhle pár víceméně nepovedených, nicméně technicky zajímavých obrázků, kdy tak jen jsem vyslal k nebi ostřící body a Pochopitelně i v takhle složitém světle to zvládli. No a teď můžeme jít dál městem a dál můžete nasávat atmosféru, byť tedy v chladném zimním počasí, ale opět můžeme tedy zahlédnout, že ty výsledky jsou pěkné, hezké a vyrovnané. Popisovat, jak foták fotí, je vlastně velmi nesnadné, protože nakonec každý fotograf od něj bude čekat něco trochu jiného, ale znovu říkám, nemám pochyb, že výkony toho snímače patří k naprosté špičce toho, co dnes na fotografickém nebi zahlednete. A tohle možná bude stát ještě za jednu trochu techničtější pasáž, tady by nás mohlo zajímat, do jaké míry tenhle foťák obstojí při nějakém nočním focení, tady pohled na centrum Prahy, staroměstské náměstí, těsně před modrou hodinkou, kdy se však takto halí do modré barvy, a zase můj oblíbený záběr na náměstí a hezká světla. A možná tady v téhle fázi si tedy krom toho, že to prostě dopadá velmi zajímavě, pojďme ukázat, jak to obstojí v různých situacích. Já jsem tohle díky tomu, že ty výkony ISA jsou velmi dobré, tak jsem v těchto záběrech nic se nemusel nějak moc stresovat, ale řekl jsem si, pojďme si ukázat, jak to bude vypadat, když ta ISA budeme opravdu zvedat. Čili tady začínáme na 16 stech a postupně se zvedáme, zvedáme, zvedáme. Až tady už jsme doputovali na to ISO zcela největší, to znamená 24800. To už je to uměle navýšené, které už si musíte sami zapnout v menu, ale tohle jsou hodnoty, které už nastavíte zcela běžně, tady to maximální ISO 12400. A musím říct, že kdyby nebylo zbytí, tak vlastně to není vůbec špatné. Kdybychom opravdu nevěděli, jak dál, tak i na tyhle ty maximální ISA je to prostě použitelné, než kdybyste chtěli experimentovat s nějakými v uvozovkách nízkými hodnotami kolem třeba 20 tisíc. Ty jsou prostě použitelné pro naprosto normální režim a jenom, co už se nám jak si vzdálí, je tohleto ISO 20480. A ještě jeden kousek noční v mém oblíbeném městě Hradec Králové, ještě jedna noc a já vás nechci těmi vánočními nocemi příliš otravovat, ale chci vám ukázat ještě jeden praktický test. Tady je vystoupení hudební skupiny na Vánočních trzích a není špatné se podívat, co se stane, když budeme na poměrně vysoká ISA, kolem 5 až 10 tisíc, fotit a když budeme takto přibližovat. Zase asi bych to v praxi já sám nefotil, ale zajímavé je, že když tyhle ty obrázky opravdu zazumujeme, já vám takhle udělám z toho nějaký výřez, tak já osobně jsem byl milně překvapený, že i v těchto těch poměrně extrémních situacích ta kresba dopadá velmi slušně, a celkově ten obrázek je více než použitelný. Čili pokud hledáte něco konkrétního, tady vidíme zkrátka zazumovaný ořez z této fotky vyfocené v opravdu složitém světle. A ještě pár tady náladových obrázků které by vás také mohly naladit, případně utvrdit v tom, že to je solidní stroj. A pojďme se rozloučit pár obrázky opravdu předvánočními, včetně vánočního stromku a tady pár valašských zvířat. Nejdřív osel na hřebení Bílých Karpat a potom kočka, která figuruje v nemála z mých recenzí. Už je na to zvyklá, ale ten důvod je takový, že zkrátka tady můžeme zase vidět, jak dopadne portrét, ať už zvířete nebo Vlastně čehokoliv jiného. Prostě funguje to, jak má. No a začali jsme psem, tak pojďme psem tuhle fotopasáž ukončit. Tady ještě jedna amba v zajímavém světle. Jak jste si asi všimli, já jsem zcela vypustil jakékoliv poznámky o videu. Já se ve videu moc nevyznám, tedy se zdráhám ho nějak hodnotit, ale samozřejmě i ve videu jsem se pokoušel ukázat, co to umí. Čili tady, jak mluvím, tak můžete sledovat některé obrázky natočené ve 4K, frekvenci 25 snímků za vteřinu. A opět, jako like, samozřejmě musím říct, že ty výsledky mi přišly zcela takové, jaké bych čekal na velmi vysoké úrovni, ale můžete případně raději posoudit sami. Děkuji vám za pozornost a doufám, že těchto těch pár myšlenek o tom, co Canon R6 Mark II zvládne, se vám bude hodit. Tedy přeji vám, ať se daří, Honza Rybář.